Ahoj všichni, já jsem teď byla u zubaře, o tom vůbec nechci mluvit, otřes. A teď jdu na manikuru a na pedikuru, takže vám to nějak zkusím natočit. No, teď musím nějak otevřít tu dveře. Wow, tyjo, nám tady sněží, poprvé, nám tady sněží. Já už za chvíli jedu. Už mě teta doprovází na bus.